Tělovýchovná jednota Malše Roudné byla založena v roce 1961 jako fotbalový klub. V uplynulých letech vedle Kopané provozovala také volejbal, nohejbal, stolní tenis, cvičení ZRTV nebo moderní sport frisbee, házení talířů. Fotbal ale zůstal jediným sportovním odvětvím, které nikdy nepřerušilo činnost. Klub působící v obci s více než 1000 obyvateli, která leží na řece Malši v dosahu Českých Budějovic, má v soutěžích Fotbalové asociace České republiky celkem 9 družstev. 2 týmy dospělých, muži A hrají krajský přebor, muži B hrají první A třídu. Má také 7 celků mládeže. Mladší přípravka A je v okresním přeboru, mladší přípravka B hraje okresní soutěž. Další je pak starší přípravka v okresním přeboru, mladší a starší žáci jsou v krajském přeboru a mladší a starší dorost pak hraje krajský přebor. Celkem má tělovýchovná jednota Malše na 200 členů. V letech 1998 až 2001 měla tělovýchovná jednota Malše také fotbalové družstvo žen, které hrálo druhou ligu. Největšími úspěchy klubu bylo vítězství mužů v sezóně 2005-2006 a 2008-2009 a dorostu v sezóně 2009-2010 a v sezóně 2012-2013 v Jihočeském krajském přeboru a postup do celostátní divize. Pane Šolci, váš klub patří mezi nejlepší vůbec v Pomalší. Prosím, pohovořte něco o něm. No tak, jestli patříme mezi nejlepší, ale myslím si, že patříme určitě mezi největší sportovní oddíl v rámci toho mikroregionu Pomalší. V podstatě v našem oddíle máme 9 mládežnických, nebo 9 celků, z toho je 7 mládežnických. V podstatě ty kategorie máme už od předpřípravky, kde sportují kluci od 4 let. V podstatě potom na to následuje mladší přípravka, mladší žáci, starší žáci a mladší dorost, starší dorost. No a samozřejmě máme dva celky mužů, který v podstatě hrajou nejvyšší krajské soutěže. Jak A muži hrajou krajský přebor momentálně, kde jsou na druhé příčce a B muže máme v první A tři, co je vlastně soutěž nebo soutěž hned pod krajským přeborem. Takže díky tomu si myslím, že asi budeme takovou největší jednotou v rámci toho mikroregionu a myslím, že i ta základna, kterou máme dneska skoro 150 členů aktivních, takže si myslím, že bude patřit mezi ty největší jednoty. Obec Roudné, součást mikroregionu Pomalší, poskytuje spolu se sponzory tělovýchovné jednotě Malše dobré zázemí. Na sportovních výsledcích je to znát.